Jan Hámos Komenský byl kazatelem Jednoty bratrské, filozofem, spisovatelem a především školským reformátorem. Komenský propagoval školu hrou, učení se na příkladech, postup od jednoduchého ke složitému. Vytvořil také celý systém vzdělání od mateřské školy až po univerzitu. Taky ku příkladu vynalezl prázdniny. A tyto jeho principy jsou platné dodnes. Hurá, hurá do školy! Škola hrou, hurá, hurá, těšíme se! A? Dobrý večer. Já vás tady všichni dnes vítám. Ráda bych vítala Moniku, kterou ještě neznáte, a Artyoma, který se k nám připojil. Dobrý den, těší mě. Je to takové jako zajímavý, je to zajímavý host, jsem moc ráda, že tady je, a jsem moc ráda, že je tady Monika, protože Monika bude říkat ahoj, zajímavý ahoj některým lidem. Dneska vlastně máme takový netypický téma trošku, vybočuje z toho, co jsme dosud mluvili, nebude to tolik o fyzice, ale... Bude to o vzdělávání, protože my jsme jako na to narazili, že vzdělávání je vlastně ten, samozřejmě první představu světa člověk získává v rodině. V rodině získává tu představu, jak fungují nějaké vztahy a tak, ale v podstatě od 6, v některých krajinách od 7 let, člověk přechází do nějakého vzdělávacího systému a děti, které mají 6-7 let, určitě jste to zažili, paní učitelka má pravdu, máma se na tom nic nevědí, skutečně jako přebírá to vědění a ty názory hodně přebírá ze školy. A ono se to docela udrží, a třeba jsou určité oblasti, kdy rodiče třeba nevědí tomu dítěti, jako třeba říct, nebo puberťák se, málo který puberťák se jde s některými otázkami ptát jako rodičů. On by se neptal ani ve škole, ale ve škole mu to jako podsouvají a naopak to do něj jako pak tlačí a tak, nespoň teda v tom systému vzdělávání, které my známe. Takže my jsme se nějakým způsobem rozhodli, že by bylo zajímavé se s váma podělit o různých systémech vzdělávání a co ty vzdělávání můžou dětem dát, dětem vzít. A samozřejmě ale zůstaneme trošku u tématu i fyziky a budeme třeba si třeba naťukneme i to, jakým vzděláváním prošli některý fyzici a v principu, jakým vzděláváním prochází lidi, kteří nejvíce obohacují tenhle svět. Či je to skutečně to státní vzdělávání, nebo jsou to jiné nějaké jako metody. A tak, myslím si, že tohle už... Tak jdeme na to. Já tady mám takový hezký obrázek, tak jako minule, aby jsme si uvědomili, že vlastně naše historie je daleko hlubší, než je kolikrát napsáno v knihách. Tak jenom v rychlosti 12 000 let před naším letopočtem Turecko, chrám Göbekli Tepe, 5000 před naším letopočtem Rusko, Ukrajina, Moldávie, to je ta tripolská kultura, to velice zajímavá, 2000 před naším letopočtem, to už je známější, tak to už tady máme Egypt. Ale možná bych zmínil ještě takový ty novodobější, kdy 1000 let našeho letopočtu Saudská Arábie, tak tady byste nalezli potom náhrdelník a 1500 současný Mexiko. Tak a můžeme se vrhnout na časovou osu. První tady máme Imhotepa. A k tomu bych řekla něco já, protože Imhotep je můj miláček. Poprvé jsem se o něm dozvěděla z knih Anastasie Nových, konkrétně ve 4. dílu. A mě velmi zaujalo, že všechno, co vlastně Imhotep zavedl, vydrželo 200 let. A co mě ještě zaujalo, že on jediný byl tím průkopníkem, začal od sebe a postupně to naučil všechny lidi v tom státním zřízení Egypta a vlastně od něj se to šířilo do širokého okolí. Takže my každý můžeme udělat sám za sebe velmi mnoho a
On sám měl znalosti o cukroveníkách, což nebudu rozebírat, kdo to byl, to si můžou lidé najít sami v knihách, ale začal právě ve škole. Nejdříve vzdělával děti úředníků, vysoce postavených úředníků, tak jejich děti při, no, kde bydlí farou, teď mi to úplně vypadlo, ale zkrátka v chrámech, při chrámu faraona Djosera vlastně zřídil školu, kde tyto děti učil a oni mu postupně dozráli a učili další vlastně děti. A povedlo se mu to tak dobře, že mládež měla sama zájem na získání pevných a kvalitních základech znalostí, protože čím nadanější a profesionálnější člověk byl, tím více možností kariérního postupu měl. A to vedlo ke zlepšení života, ale celého státu, protože každý člověk se najednou mohl sebe realizovat jako osobnost a díky svému talentu mohl právě růst na další žebříčky. A v podstatě vědění, nebo stávali se z nich vědci, lékaři, opravdu učenci. A mohli studovat i chudí lidé, takže vlastně Imhotep zavedl rovnost mezi lidmi, že nebyly třídní rozdíly a kdo byl poctivý a pilný, tak vlastně mohl zastávat jakýkoliv postavení, dokonce být místodržícím některého města v Egyptě. A tím zavedl ve společnosti mravní hodnoty, protože každý, kdo byl vychovaný, zdvořilý a chytrý, asi automaticky vytyčoval vysoké cíle. A tím začal stát velmi prosperovat a vlastně toto všechno se stalo moderním a každý to jakoby chtěl. Tak, když tak se vezmeme, tady zmíníme v rychlosti Omara Chajama, protože si myslím, že je jako velice jako nedoceněný jako v dnešní současnosti. Je to vlastně perský básník, matematik, filozof, astronom. Já bych vzhledem k tomu, že jsme tady na fyzice, tak bych zmínil, že vlastně navrhl řešení kubických rovnic, průsečí hyperboly s kružnicí, definoval binomickou větu, pracoval se základním schématem kombinatoriky, vypracoval matematickou teorii hudby, což vlastně dneska, když se podíváme, tak hlavně vidíme jeho básně, ale tu matematiku a fyziku jako takovou až tak ne. A Karel IV. Ten vlastně se podílel na založení Karlovy univerzity, nebo ona byla, ale on ji obnovil a měl jediný cíl, aby se česká země dostala do popředí všech tehdejších. To asi státy nebyly. Mám velké mezery. Zkrátka, aby byla známá česká země. A to se mu povedlo, protože z Karlovy univerzity vycházelo mnoho učenců. Já možná doplním, že vlastně to byl římsko-německý král, byl to císař římský, italský, lombardský, burgundský a to znamená, jako když se na to podíváme, tak jak vypadala vlastně ta země před a po to, že rozkvetla ta Praha, tak to vděčíme právě Karlovi a jeho politickým taktikám. Jan Hus? Ještě bych řekl, že ta osa není vidět ve vysílání, to je cíl. A, oh, sorry. Není. Se kreká vedle. Není. Říkám, že to je takový problém. Sorry. Takže tady máme Karla, o kterém jsme hovořili, a tady máme Jana Husa. K Janu Husovi já tady mám jenom v rychlosti náboženský myslitel, vysokoškolský pedagog, reformátor, kazatel, ale co je zajímavý, vyučoval na Pražské univerzitě a byl i jejím rektorem.
A Jan Amos Komenský. A na začátku jsme viděli krásné video. Takže jemu se nelíbilo, že děti dostávaly rákoskou, ale byl reformátorem vlastně školství v tom smyslu, že si přál, aby děti se nebiflovaly, něco nespaměť, ale taky tomu rozuměli. Takže opatřil učebnice spousty vlastnoručně vyrobených kreseb. A díky tomu vlastně se stalo to učení zajímavější. Jak jsme slyšeli, zavedl prázdniny a spoustu novinek. No, ale to asi není zajímavý. On byl průkopníkem toho, aby se ve světě mluvilo jediným jazykem, takže Esperanto pochází někde z jeho doby. Aj. No, protože já, co jsem se našel taky, samozřejmě vytvořil speciální metodiku výuky jazyků. Jo, to znamená, to s tím asi souviselo. Tak. Ano, jo, no, vlastně to jsem chtěla říct k tomu, ano. A didaktiku jako takovou, ale to by asi... A didaktika je vlastně, protože to jsem nevěděla, to jsem si musela vygooglit, didaktika je způsob, jakým mají učitelé učit. Takže pro ně vymyslel nový koncept té výuky. Možná Táňa doplní, jestli chce. Tamhle jako Komenskému chtěla ještě říct, že ono spoustu lidí jako si bere jako Komenského do pusy, když se ohání jako české školství a podobně. A Komenský, když si vezmete jeho skutečně to, co Komenský napsal, tak Komenský byl neuvěřitelný jako humanista, měl vnímání toho dítěte, jeho potenciálu, on to byl teda jako kněz, takže on skutečně vnímal tu osobnost na vícero úrovních a musím říct, že Komenskému se hodně nadává, když se tvrdí, že české školství nebo slovenské školství je založené na jeho základech, protože dobře, já se asi nebudu trochu rozohněvat. Protože ale my víme, že to určitě pokazali sami lidé, že od něj to bylo hodně revoluční, jestliže se mlátili děti rákoskou a najednou tady máme něco jiného. Tak k tomu se dostaneme, nebojte, ještě tam na časový ose mám tady... Ještě nebyla povinná školní docházka. Povinná školská docházka začala v podstatě až 150 let po Komenském. Mm-hmm. Takže ono... Dobře. Tak to byla taková jako vsuvka. A dál. Dál tady máme právě to, co tady bylo, to znamená od roku 1868 začíná takzvaně třístupňový systém školních rad, zemský, okresní, místní školní rady a vznikají tady i gymnázia, protože vlastně současný systém byl nedostačující. Tak. Tady máme takovou zajímavou trojici a to k tomu jenom bleskově něco řeknu, tak jako samozřejmě Nikola Tesla známe, vynálezce, fyzik, konstruktér, ale zastavím se možná u Roberta Bartiniho, protože to je letecký konstruktér a je to vědec italského šlechtického původu. Ale co mě zaujalo, kromě toho, že teda se zajímal o aerodynamiku, dynamiku letu, teoretickou fyziku, kosmologii, dokonce fyziku elementárních částic a filozofii vědy, to znamená tady krásně vidět, jaká šíře vlastně u těch lidí byla, a to není jen tak samo sebou, ale co mě opravdu jako překvapilo, vytvořil unikátní teorii šestirozměrného prostoru, kde čas i prostor měly tři rozměry. A my z Alatra knihy, která vlastně je i přeložena pod videem, tak vlastně víme, že my máme ten hmotný svět právě v šesti dimenzích. Tak to jen tak na okraj. Ještě Schrödinger? Ano, ano, můžeš? Můžu, tak já bych chtěla říct, že vlastně jako celé tohle vysílání vzniklo při rozhovoru o tom, jak se vlastně vzdělával třeba Erwin Schrödinger a mě tam zaujal to, že on se vzdělával doma. Měl domácího učitele a on k tomu dokáže pak říct i něco jako Honza. On měl jako domácího učitele, který ho chodil učit, on si studoval a když chodil na gymnáziu, tak měl pak jako dost času na to, aby k němu jako další jako soukromí učitelé jako chodili a skutečně to vzdělávání neprošel nějakým tím základním vzděláváním toho standardního systému. A myslím si, že Tesla a Bartoldi na tom byli vlastně úplně stejně. A dokonce jsem někde jako
si to teď úplně nevybavuju, ale slyšela, že Tesla, jeho matka, vlastně Teslu učila matematiku jeho matka, která mu prostě zadávala matematické úlohy, které on měl jako řešit. A pokud se jako, my se k ním jako nedostaneme, ale pokud si vemete jako lidi, kteří teď nějakým způsobem ovlivňují to fungování světa, tak oni neprošli klasickým systémem. Buď prošli jakoby Montessori systémem, co jsou ty lidi, kteří třeba jako ovládají nějakým způsobem, vynalezli jako vytvořili sociální jako sítě, nebo jsou to lidi, kteří jako prošli domácím vzděláváním. Je jako třeba v Americe je domácí vzdělávání hodně rozšířené a v podstatě až s nástupem jako komunismu tady začalo něco, co mu říkáme jako povinnou školní docházku zavedla Marie Terezie, ale týkalo se to v podstatě těch dětí, jakože všechny děti musí do školy a nešlo o to, aby se až tak moc naučili, ale hlavně bylo potřeba evidovat, kolik dětí je vlastně jako v monarchii, takže se jako školství bylo tak trošku jako systém jako na sčítání lidu. A pak jako asi do toho nebudu trošku zacházet, ale tam je to zase jako široké téma, na to všechno se to používalo. Ale v podstatě aristokracie, takové ty vyšší vrstvy, nikdy nechodili do školy jako s tím jakoby s plebsem, ale všichni měli jako domáce učitele. Takže povinná školní docházka, tak jako ji chápeme my, v podstatě probíhala nějak jinak. A skutečně až po, myslím, po ty druhé, nevím, či po první světové vojně už to jako začalo, ale rozhodně po druhé světové vojně se to jako vžilo do toho systému, který známe my. A třeba Itálie dlouho neměla jako Montessori, když se ještě dostaneme, tak v tom čase nebyla v Itálii třeba povinní školní docházka. Takže to, co si jako my myslíme, děti musí chodit do školy, vždy to tak bylo, prostě jako nikdy jinak a tak, tak to je jako otázka, to je otázka jako pár desítek let a vůbec nějaká jako povinní školní docházka, někdo bude jako třeba říkat, no jo, a to se nenaučíme číst a psát, ale na druhou stranu, myslím si, že jako domácí škola, třeba v Americe spoustu lidí, kteří jako učí v domácích školách a naopak se ukazuje, že odtěl vychází hodně úspěšných lidí. Samozřejmě o těch jako méně úspěšných nevíme, ale myslím si, že by se nikdo někdo nenaučil číst a psát, to si už myslím, že na určité úrovni používání psaného slova to v té společnosti je v podstatě jako nevyhnutelné a asi. Takže ty věci taky jako neprocházely třeba, nebo úžasný jako povídá o školní docházce Harasim se jmenuje? Je to prostě, je to teoretický fyzik a on prostě popisuje svoji školní docházku způsobem, jakože konečně přišel do školy, že ho něco zaujalo. Hovorím, mami, dneska jsme mluvili o dimenzích, dneska mi to fakt zaujímalo a ta matka na něho tak koukala. To bylo poprvé, co s něčím takovým přišel. A tak se na něho říká, fakt? A on říká, ano, a myslím, že to mají špatně prostě. Tak to je tak pro pobavení. Ale já tady ještě k tvýmu miláčkovi vlastně něco řeknu, a to je Erwin Schrödinger, rakouský teoretický fyzik, jeden ze zakladatelů kvantové mechaniky. Proslavil se především formulací vlnové rovnice, popisem hmotných částic, formuloval slavnou vlnovou rovnici a dostal vlastně za ní i Nobelovu cenu. Možná, že ty by si k němu mohla něco doplnit, jako Táni? No, jak jsem říkala, jako tam je zajímavé, že jako Schrödinger neprošel klasickým učením a on jako tvrdí, že ty védy, že ho hodně ovplyvnili Upanishády a v podstatě védy z Indie, které on se jako vyjadruje v tom smysle, že naša realita je příliš složitá na to, aby se dala pochopit z toho řeckého myšlení, kdy máme nějakou objektivnou realitu a neovlivňuje ji nějak jako nic dalšího neovlivňuje. A v těch védách se mluví o to, že máme jako nějaké propojené ty jako reality, nebo on v podstatě pracoval už s něčím, čemu říkáme jakoby pozorovatel a výsledky experimentů v podstatě závisí na tom, jakým způsobem se jako pozoruje a
vlastně i kdo jako pozoruje, a tam už je to takové mlhavé, koho by to zajímalo, tak velice doporučuju profesora Jana Raka, ten, a ten jako jde ještě dál a musím říct, že pokud by člověk připustil ve svém vědomí to, co on říká o realitě, tak bychom museli hodně přehodnotit náš pohled na svět. Tak a teď se budeme dotýkat vlastně těch škol, které tady byly, to znamená, máme tady Waldorfskou školu, já jenom v rychlosti, samozřejmě dá se to najít na internetu, 1861, je to alternativní vzdělávací program, formulovaný filozofem, ezoterikem, tak vidíte sami, jako, jakou šíři vlastně jako mají ti lidé, myslitel Rudolf Steiner. A rozvíjel to na principu intelektuálních schopností žáků, jejich praktické manuální dovednosti a umělecké vlohy. To znamená vlastně to člověka rozvíjet vlastně v tom, co je mu dáno, a nevštipovat jenom to, co musí, že? Tak jako to známe možná z některých vzdělávacích systémů. A potom tady máme 1870 Montessorovská škola, to je taky alternativní výchovně vzdělávací program a je to navržený lékařkou, pedagožkou italského původu Marie Montessori. No a ta se řídila zase principy podpora činnosti dítěte, nenapomínání, absence trestů, neautoritativní, nenátlakový přístup. Učitel jako průvodce dítěte. Takže vidíte jako úplně takový zajímavý přístupy a když se na to podíváme, že je to všechno, je to 1890, to znamená 19. století a kam pak se nám to všechno vytratilo. Dále tady máme školu Jenský plán, to je alternativní pedagogický směr, založený německým profesorem Petersenem a ten teda hlavně, což mě tady jako zaujalo, tak jako jeho oborem matematika, čtení, psaní, žáci opět probírají za spolupráce s ostatními a značnou měrou se zapoje taková ta jejich samostatnost a pedagog v tom případě vlastně má čas se věnovat těm, kteří třeba zaostávají. To znamená, je tam jasně vidět to, že ti lidé vlastně se věnují a ne každý je na tom stejně a je nutný prostě někomu dát větší tu péči. Tak, co tady máme dál? A dál tady máme Daltonskou školu a to je vlastně původně dětská univerzitní škola a byla založena hned Parkhurstovou, ale v současné době je to vlastně soukromá škola, která pouze připravuje na univerzitní vzdělání. Potom tady je víceméně taková hodně zajímavá škola, i tady je krásný film vlastně přeložený k tomu, Summerhillská škola, je to britská internátní škola, to už je v tom názvu slyšet, že to je internátní, založená Alexandrem Sutherlandem Neilem a ta je zvláštní v tom, že vlastně Neil tam měl princip svobody nikoli své voli. To znamená, my pod principem, mnohdy dneska vidíme to, že si může dělat, co chce, ale to tak jako nemůže být, protože vlastně v tom... Byla tam demokracie dětí, že děti přesně rozhodovaly o tom... No, projednávání na školních shromážděních, tak. Kdy každý účastněný, to znamená i to dítě, mělo stejný hlas, to znamená, nebylo by to, že by dospělý měl vyšší nebo větší hlas, všichni měli stejný hlas. Tak. Ale ta škola dneska existuje a funguje jakoby pořád na těch původních principech, který on založil. Přesně tak a ten nádherný film, když tak já potom ještě, když na to nezapomenu, tak ho přiložím vlastně dolů potom pod video. Tak, potom, co se dělo u nás vlastně, tak to bylo 1935 zákon o újezdních měšťanských školách a to znamená, tady už se vlastně začalo něco dít, když se na to podíváme, tady potom, kdo by chtěl, tak samozřejmě si může dohledat. A potom tady máme
rok 1945. Poválečný období, to bylo prostě trošku problémový. Tam se vlastně začalo s reformou a vytvořením vlastně jednotné školské soustavy. A možná, že tam byl ten kámen vlastně úrazu v tom, že vlastně najednou v té jednotné soustavě se najelo na něco, co se úplně vlastně tady, když se podíváme na tyhle ty všechny předchozí školy, tak se úplně jako takzvaně úplně odstranilo, no. Protože zatím stál vlastně Zdeněk Nejedlý. A potom tady máme dalšího zajímavého člověka, je to gruzinský nadaný učitel, inovátor, citlivý psycholog, autor humanitní pedagogiky a ten má zajímavý vlastně přístup k dětem, kdy vlastně v dětech probouzí především bohatství jejich duše, duchovní dědictví. To znamená zase, když se na to podíváme, tak je návrat zpátky k tomu, co bylo vlastně v těch předchozích školách a dejme tomu možná i vlastně to, čeho se dotýkal Omar Chajam, tady potom Tesla, Schrödinger, Bartini. Vlastně ty měli větší volnost vlastně tady v těch svých studiích a co tady mám ještě označený, že se vlastně nechávala vytvářet ta žáková osobnost a obohacovalo se jejich duševní a duchovní potenciál. To znamená, nebylo to nějakým stylem utlačovaný. Vyvíjely se tam mravní hodnoty k lidem, k přírodě, k životnímu prostředí a to teda dneska chybí. No, vracíme se k tomu, protože jsme k tomu donucený vlastně těma kataklizmatama jako takovýma. No a tady máme potom zajímavou školu, to je vlastně škola Štětinina. Já jenom tam udělám takový krátký rozstřel a potom tady Artem nám bude vykládat vlastně k té škole, protože on je tady hostem a je to vlastně žák, který tam prožil jeden rok, to znamená, když budete chtít, můžete zadávat dotazy a případně na ně budeme posléze odpovídat. Takže Ruská rodová škola založená Michailovičem Petrovičem Štětíninem, což je tady hodně zajímavé. Je to rodová škola, nachází se v Krasnodarském oblasti ve vesnici Tekos a vesnice byla založena Čechy a původně se jmenovala Čekos. Jo, to znamená, to je docela hezký, protože jsme Češi, že jo? Teda i Slavce. A tady, co jsem žákům umožňoval pojmout velký objem výuky ve velice krátkém čase. To znamená, k tomuhle potom těma asi vysvětlí to, že to je určitě kardinálně odlišný vlastně přístup k tomu, že vlastně my jsme zvyklí vlastně z našeho školského systému mít jako nějakou souslednost časovou, kdežto tam se překračují tyhle ty roky, že dítě je schopný potáhnout třeba 2-3 roky naraz v jednom roce. Takže tam vlastně krátce řečeno, oni s dětí dělali učitele. Každého dítěte v každém pokoji jsem se stával jakoby nejenom student, ale i učitel. Takže vlastně ty děti tam měly možnost jakoby si zkusit jakoby jak tu pozici toho, kdy přijímá informace a tu pozici, kdy ty informace vstřebá a dává je jako dál prostě. A vlastně i tam člověk poznává jakoby i ty sám sebe, vlastně ty svoje kvality, v čem je dobrý, v čem ne, v čem třeba ví, že prostě tady jakoby je v tom slabší. Jenomže druhá věc je taky to, že když člověk se něco učí v kolektivu, naučí se to sám, kde vlastně jde ne nátlak jako mířený, ale je tam nátlak jako na každého individuálního člověka a studenta jakoby z těch stran, že každý se tam snaží něco dělat. Takže když já tam vlastně jsem, tak je vlastně blbost, abych já toho zneužíval a jako využíval toho. Spíš mě to nutí k tomu taky něco dělat, jestli tam v té škole chci být jakoby v té spolupráci s těma studentama i s těma třeba staršíma studentama a celkově v té komunitě. Vlastně.
Možná, Tomo, já bych se tě chtěl zeptat, kdyby si řekl něco k tomu, jak to vlastně bylo na tom samotném začátku, že ty jsi tam vlastně je nějaký přijímací řízení, jak to vlastně vypadá pro člověka, který vlastně přijde úplně z jiného hnízda, dalo by se říct. To znamená, my jsme zvyklí na něco a najednou udělám nějaký přijímací pohovor, dejme tomu, a teďka co následuje? Jaký to mělo vlastně dopady na tebe? Jestli by se zpátky jako by nezakopnul v té své historii a nespomenul si vlastně, co v tobě vlastně jako to vytvořilo, nebo nějaké pocity z toho? Určitě, tak já bych teda začal, když říkáš, abych to vzal úplně za ten začátek, tak já to vezmu za ten začátek z té doby, kdy vlastně, jakým stylem jsem se vlastně vůbec k té škole dostal. Já jsem se o té škole nedočet, jako řeknu vám to na rovinu, prostě mě do toho dostala mamča. Ona se jednou při svém čtení knížka Anastázie, někomu to asi bude něco říkat, od Moldaševa, tak vlastně v téhle knížce, v jedný z nich, ono je těch dílů víc, tak v jedný z těch knížek se dočetla vlastně o téhle škole, o Michal Petrovičovi a škole vlastně Šitínina a o tom, jak jde jinak vlastně učit děti a jak se vlastně dá jako vyvíjet a přemýšlet jiným způsobem, než jak jsou lidi zvyklí dneska v tom spotřebitelském světě, ve kterém jako dneska žijem. Takže vlastně jako to vlastně to, jak se to mamča dočetla, řekla mi o tom jednou a já jsem si prostě řekl jednoho dne, když mi to řekla, že prostě jako jsem mladej, nebyl jsem nějak moc oblíbený mezi dětma, nebyl jsem nějak jako takový ten, jak jsou ty bouráci a takový ty, co jsou šikanovaný, tak já jsem nebyl tam ani tam, já jsem byl prostě někde mezi a vůbec se nevěděl, jako kam mám jako zapadnout, prostě nemohl jsem se najít jako v té době. Takže jsem si řekl, OK, pojedu. Takže jsme vyrazili, Luboš o tom ví, Luboš jel totiž tenkrát s náma. Jo. A vlastně, jako když jsme vlastně dorazili do té školy a teď vlastně tam na nás čekal ředitel, který nás přijímal, tak co mě strašně překvapilo, tak co jsem zažil poprvé, to jsem jako nezažil. Když vlastně jsem přišel jako do místnosti toho člověka, toho ředitele, váženého ředitele, tak jsem, aniž by kdokoliv, cokoliv někdo řekl něco, tak jsem prostě už něco cítil. Ale nikdy jsem jako nic takového necítil. Jo? Ono se to blbě popisuje a znáte to asi každý z vás. Měl jsem z něho takový jako dobrý pocit, zároveň respekt, autoritu, to jakoby z něj všechno jako vyzařovalo. A vlastně, když jsme se jako naproti sebe posadili, tak já jako ten mladý kluk, samozřejmě, tak já jsem byl z toho respektu a z té energie a toho, tak jsem byl jako jak vystrašenej, částečně tak jakoby i nakopnutej jsem byl z toho byl, jakoby, jo. Že jsem nevěděl, co budu čekat. Jo, a tak on promluvil a teď vlastně první, co ho zajímalo, tak naše jména. Vlastně, jak se jmenujeme. A to, když jsme mu řekli já své jméno, byl tam se mnou i bratr, tak on vlastně na základě toho jména, co jsem mu řekl, tak mi začal vysvětlovat každý to písmeno z toho mýho jména. Já si nebudu, dneska si už nevybavuju přesně, co říkal. Vybavuju si hodně pocity a ty dokážu formovat do nějakých slov, které dávají smysl a jsou jako vůči tomu té situaci jako pravdivý. Tak vlastně on, když rozebíral naše jména, tak vlastně jako, já jsem tomu nerozuměl, jako proč to dělá, nebo proč vlastně ho zajímají naše jména vůbec, jako a proč to řeší tak jako do hloubky. A vlastně on na základě toho jména, který nám vysvětloval, ať mě nebo bráchovi, tak on jakoby sledoval naší reakci. Já se omlouvám, mně se to tady trošku... Já se všem omlouvám, já jsem dneska trošku jako špatně připravený. A zjistili jsme, že mu bylo asi 10 let. Když... Já se napříště polepším. Vlastně tak on vlastně tím, že vlastně před náma jako říkal o tom jménu různé informace, o každém tom písmenu, co znamená,
vůči jako naší osobě, tak já jsem nejdřív právě to nechápal. A pak jsem z toho pochopil to, že on sleduje, on vlastně tím sledoval, jakým způsobem jako reagujeme na to, co on říká. A vlastně tím on chápal i jako jak myslíme, kdo vlastně jsme, jako co jsme jako zač, tak on dokázal jako přes pár slov, přes pár jakoby našich slov, co jsme řekli samozřejmě my, museli jsme mluvit, jinak by vlastně on nepoznal, jako kdo jsme zač a co jsme zač. Ale vlastně on dokázal prostě, jak už jsem říkal, tímhletím jako přitáhnout jako pozornost spoustu lidí, kteří tam přijeli, a nebylo to hlavně o tom, že každý tou školou prošel, kdo tam přišel jakoby na ten pohovor, a to je jedno, odkaď přijel, jo, protože to byla dobrovolná škola. Takže já se fakt omlouvám, mě to prostě tady furt padá. Jelikož to byla dobrovolná škola, tak nikdo nebyl do toho tlačený, jako každý tam byl proto, aby vlastně vyzkoušel něco, co je úplně jiný, než v čem žil, a záleží na něm, jestli bude chtít sobě něco překonat, aby tam zůstal dál. Takže s tím já jsem do toho šel. A třeba můj brácha do toho chtěl jít taky. A je to třeba ta věc, kdy mě řekl ano, ty můžeš, a mýmu bratrovi řekl ne, ty nemůžeš. Jo? Ale řekl mu, že si tady klidně můžeš zkusit jako být, pobyt tu dobu, co tady budou tví rodiče, takže tady můžeš zkusit jako si být v té škole, aby si poznal to prostředí, a třeba se prostě karta obrátí, tak jsem to jako z toho vyčet. Jo? Takže vlastně po tomhle tomu, když nás přijali, tak my jsme měli 3měsíční zkušební jakoby dobu. Měli jsme 3měsíční zkušební dobu. Kde jsme sami měli ten prostor a čas na to, aby jsme zjistili, jak ta škola funguje, jestli nám to vyhovuje a jestli chceme v tom dál pokračovat. Jo, to všechno bylo furt, kdykoliv z toho kdokoliv mohl prostě odejít a nikdo o něm neměl špatný mínění, myšlení, nic takového. Právě tím, že to bylo dobrovolný, tak člověk nemusel mít strach z toho, že by prostě najednou se v něm něco zlomilo, protože by to musel překonávat, protože byl do toho tlačený, ne. A tím se jakoby i vyvarovalo tomuhle tomu, jakoby nějakým těmhletím tlakům vůči těm dětem. Takže to dítě, jako co jsem tam i viděl, ty děti, co tam i přicházeli noví, tak všichni byli vždycky nejvíc jako zprva překvapený jako z toho, co to je. A postupně každý, kdo tam byl, i každý, koho jsem tam viděl a potkal, a s každým, co jsem mluvil, tak jak bych to řekl, prostě na to, kolik jim bylo, když jsem já tam přijel prostě ve stejných letech, tak to měli prostě víc v hlavě srovnaný než já, ale prostě tak jako jinak, že jsem si připadal ze začátku, jako, že jsem si říkal, no tak nevím, co tady mám jako dělat nejdřív, jo. Protože já jsem tam ještě přijel s jednou takovou malou dispozicí, kdy já jsem sice Rus, ale já jsem do té doby, než jsem tam jel, tak jsem rusky nemluvil. Já jsem pouze rozuměl, já jsem se styděl jako komunikovat rusky. Vlastně až v této škole, co s tím, co jsem tam zažil a podobně, tak se ve mně otevřelo vlastně to, co sobě mám, tak to prostě šlo ven a vůbec se tomu ničemu pak už nebránilo. Takže chci říct jenom, že tohle školství, já bych ho doporučil každému, ale v tom správném věku od těch, já nevím, 10 do 15 let, kdy vlastně to dítě je v tom pubertálním jako věku, kdy ještě furt jakoby vyvíjí v sobě ten svůj vlastně ty své hodnoty nebo ty své postoje k životu, kdy vlastně jakoby v tomhle věku se jakoby rozhoduje o tom, jakým člověkem bude dál prostě. Samozřejmě jsou výjimky, které potvrzují pravidlo, takže jsou lidi, kteří se chovali nějak v pubertě, nějak se chovali ve 30 úplně jako s rozsahově jinak, ale říkám, to jsou výjimky. Když to budu brát obecně jako na většinu lidí, tak si myslím, že tenhle systém, co jako nabízel, tak bych ho dal i svým dětem.
Jo, jenom nevím, jak to dneska v té škole funguje. Jako, je to jedna z věcí, kterou si chci zjistit. A zajímalo by mě, jak to funguje třeba dneska po těch, když to vezmu zpětně, tak po nějakých více jak 13 let, tak jak to vlastně po té době funguje dál v té škole. Jestli to funguje, nebo to nefunguje, to já dneska nevím. A jelikož jsem se dal trošku jinou cestou, furt to, co mi ta škola zanechala do života, to si nesu pořád. A to, jak už jsem říkal a budu se opakovat, jsou to určitý postoje k životu, který, jak bych to řekl, který mi dovolí vidět tu správnou pravdu. Ono jsou tři pravdy, že jo? Obecná, nějaká ta vlastně mezi náma a pak každý, co má svojí. Jo? Tak tohle to vlastně dává, jakoby otevírá oči v tom, kdy člověk už jako nemyslí jenom na sebe, ale chápe to, že prostě, když bude myslet jenom na sebe a plnit si svoje potřeby, tak ho to vlastně bude ho to jako dávat do směru, kde se bude otáčet pod nějakým kolečku, a i když mu bude v tu chvíli dobře, tak to je jenom většinou na chvíli a pak to pomine. Tadyhle ta škola nás naučila pracovat týmově právě proto a v kolektivu, kde zároveň ale se upohlíželo na každého člověka jako na individuální stvoření, jako člověka, který má prostě jakoby každý z těch lidí, co tam byly dětí, tak má nárok na to jako osobně růst, jakým směrem on si sám přeje. Jo? Já bych možná, Tomo, prosím tě, mám tady jako ještě dotaz od diváka. Co by si doporučil pro současné školství? Jako, jestli na základě toho, co jsi prožil, co jsi tam vlastně jako... Jasně. Co by si mohl doporučit? A já mám ještě další otázky, protože se dá... Tak k tomu mám jednu docela zajímavou odpověď. Takový moment, co jsme, nebo dá se říct, takový rituály, co jsme v té škole dělali, tak vlastně po každém dnu, nevím teďko, jestli po každém, ale řekl bych, že aspoň minimálně ze začátku, když jsem na té škole byl, tak vlastně dá se říct, že každý den večer, po tom dni, po večeři, kdy jsme se jakoby sešli v tom pokoji, jako celý ten pokoj, kde jsme byli po nějakých 20 jako chlapcích, vlastně, protože my jsme byli vlastně oddělený holky a kluci. Bylo to trošku takové, jako někdo by řekl komunismus, že jsme nesměli na veřejnosti mít styky s holkama a tak dále, to prostě bylo zakázané. Bylo tam spoustu takových, jako možná pro někoho kuriozit, prostě pro tu školu s tím systémem, co to měla, tak si myslím, něco to mělo do sebe. Prostě to něco mělo do sebe. Jo. Já bych to, takhle, my nemáme tolik prostoru vlastně na tu školu. Já si myslím, že to, když tak bychom se tomu mohli samostatnému tématu věnovat příště, případně prostě Táňa, já mám dojem, že by s tebou to ráda probrala a my ještě tady máme... Tak jenom další. Abych řekl ten rituál, jo? Jenom abych teda dořekl ten rituál. Ale no, máš prosím, to 1,5 minuty. Jasně, tak šlo o to, že vlastně pokaždý, když jsme se sešli na tom pokoji, tak jsme vlastně my jsme si vlastně vysvětlovali mezi sebou, komu co se stalo, přihodilo za ten den, jestli se někomu přihodilo něco zajímavého, nebo něco špatného. Pak měl každý, kdokoliv ten večer měl prostor říct vůči komukoliv cokoliv, ať vlastně zpětnou vazbu, nebo ho pochválil, nebo mu řekl prostě cokoliv, co měl na srdci, tak to mohl. Ono to začátku jako pro každého bylo těžký, protože je to něco nový, co člověk jako nezná, že najednou před 20 lidma může prostě mluvit tak, jako kdyby byl před jedním. Jo, ale ono to tak fakt bylo. Prostě a tím vlastně, že jsme si takhle každý večer sešli a říkali jsme si o tom dnu, co jsme ten den dělali, nebo koho bychom pochválili, nebo kdo třeba prostě něco udělal a udělal špatně a třeba to nikomu neřekl, nebo se zachoval nějak jako špatně, tak třeba to jsme měli taky prostor jako říct. A nebylo to tak, že na někoho ukazujeme, ale spíš to, že ten druhej, co to udělal, tak se sám k tomu nepřiznal. Tak se na to pohlíželo. Jako. Jo, že vlastně ta morálka toho tam byla taková, že prostě jako, jestli ty něco budeš dělat za zádama, tak my na tebe stejně přijdeme a prostě jako tím, že na tebe přijdeme, tak je jasný, že v téhle komunitě nebudeš, když budeš dělat nějaký záludnosti. Jo, takže
Že to je vlastně jako práce s vědomím a odhalování jako tak. Nějaký šablon možná. Hele, práce s individuálním, s každým vědomím v tom, že vlastně i každýho to odprostuje, jako by odprostovalo od toho strachu mluvit s lidma, jako na veřejnosti, nebo jakoby to probuzuje nás to probuzovalo i to, že mě nedělá problém kohokoliv doopravdy pochválit, když mám co mu pochválit, tak mě nedělá problém a naopak i rád někoho pochválím, protože je to vzácný a málo kdo to dneska dělá mezi lidma, že by prostě k někomu jen tak přišel, co pro něj i kamarád nebo kdokoliv i cizí něco udělal a třeba i pro něj to mohlo být jako samozřejmost, ale udělal to prostě dobře, tak i za to prostě si ten člověk jako zaslouží pochvalu, protože život je krátký, aspoň tady na tomto světě teď, kde jsme. Tak, jdeme dál, máme tady profesora Milana Hejního a k tomu se asi vyjádří Táňa. Táňa? Já se k tomu vyjádřím moc ráda, protože on mi jako, Artio, mi tam jako hezky jako nahodil v tom, že já si myslím, že pan profesor Milan Hejný, ale jako stejně jako třeba pan jako akademik Štětinín, stejně jako Marie Montessori, já jsem jako přesvědčená, že sem vždy přijde nějaká jako nádherná idea, kterou ale musí pronést jeden konkrétní člověk. A ten jeden konkrétní člověk ve svý, jako má v sobě tu sílu, má v sobě tu jako úžasnou čistotu a skrz toho člověka prochází nějaká jako nádherná idea, která nám tady dělá ten život jako hezčím, krásnějším, dává nám jako třeba nějaký směr nebo něco. A ta Štětinová škola je úžasný příklad toho, kdy skutečně to jeden člověk dokázal držet a nabalil na sebe spoustu dalších lidí a změnil jako jejich život a něco se jako změnilo. A já si jako myslím, že dalším tak úžasným člověkem je třeba pan profesor Milan Hejný, který sem přinesl tu ideu, ale on je toho původem matematik, který ale nemluví o tom, že matematika je ta věda, která nás spasí. On mluví o tom, že je důležité mít touhu po poznání. To je první věc. To je potřeba v těch dětech jako posilovat. Pak mluví o tom, že je důležité, aby to dítě zažilo tu radost z toho, že může pomoct jinému člověku. Že se něco učím ne proto, že jako chci být nejlepší, aby mě všichni chválili, ale proto, že mám možnost někomu pomáhat a můžu zažívat z tohohle tu radost. A učí o tom a mluví o tom, že je důležité dát těm dětem možnost, aby mezi sebou komunikovali, aby viděli, že každý je dobrý v něčem jiném. A já se omlouvám, já tohle je moje taková jako velká srdcovka, takže možná to nebudu až tak jako rozebírat, ale myslím si, že to je další z těch lidí, kteří něco přinesli a kolem sebe vytvořili tým lidí a může se to šířit dál. A to bych velice plynule přesla k tomu, co tam máš dál, protože já to vím. Já bych možná ještě se tady zadrhnu, protože to mě se to moc líbilo, když jsem vlastně googlil, tak jeho metoda je založena na 12 klíčových principech. A já je teda vyjmenuji. Budování schémat, práce s prostředím, prolínání témat, rozvoj osobnosti, což je super věc, jako. A potom skutečná motivace, reálné zkušenosti, radost z matematiky, to je logický, když je to matematik, vlastní poznatek, role učitele, práce s chybou, to je hodně důležitý, práce s chybou, to znamená, takový to špatně sedně za pět, tak to právě jako to se má, to je ta práce s chybou, to znamená, že dokážeme tolerovat. Přiměřené výzvy, podpora spolupráce. Tak a překliknu na to poslední a tohle to můžeme přeskočit, nemáme čas a máme tady knihu Alatra. Tak to si chtěla volně na to navázat, Táňo? Chtěla volně navázat, že tady jako další člověk přinesl nějakým způsobem Anastázie Nových nám zprostředkovala úžasné zase nějaké vědění. A já osobně věřím tomu, že ten zdroj je čistý a silný. A je to zase další příklad z toho, že oni ty fakt ty vědomosti a znalosti nepřicházejí nějakým způsobem
nepřicházejí nějak jako lineárně, nebo tak přichází skokově. Dokonce i vědecké objevy se dělají tak, že na nějakou věc přijde zároveň dva až tři věci na to, tak náhodou přijdou jako v stejný moment. To se jako běžně děje. Prostě sem přijde nějaká myšlenka, samozřejmě je otázka, odkud k nám přijde ta myšlenka, odkud přijde nějaká idea. Pokud má v sobě ten člověk jako tu čistotu, pracuje na tom tématu, chce to dělat kvůli nějakému jako dobré věci, tak mu přijde nějaká jako myšlenka. Samozřejmě, co s tím udělá, je pak jako samozřejmě na něm. A teď už trošku se vzdalujeme od tématu vzdělávání. Ale možná vlastně ne, protože já si vlastně myslím, že vzdělávání by ještě mělo mít jednu důležitou věc, a to je, že by mělo v člověku probouzet touhu vzdělávat se celý život. A samozřejmě člověk se může pak vybírat jakoby různými směry, ale minimálně to, že jako může a že může objevovat nové věci a že něco ho zajímá víc a něco ho zajímá méně, ale že celý život někam jako postupuje, hledá si informace, samozřejmě hledá si je podle svého vnitřního zaměření, ale že to není tak, že teď jsem se něco naučila, nasadím si krabici na hlavu a už nechci poslouchat. Takže myslím si, že to je jedna z velkých, jako, to by měla být jedna z velkých úloh toho vzdělávání. Protože nahazuješ na to, že by to takhle mělo vypadat v tvořivé společnosti, ke který se chceme samozřejmě. takže jsme se dobrali k tomu, jaký bychom si přáli školství, aby nás to bavilo a chtěli jsme se vzdělávat dál. No a já jsem jenom chtěl říct, že v případě, že vás ty témata zaujaly, tak jako můžete navštívit na facebookovou stránku Alatra Unites, můžete nám tam dát nějaký to sdílení, to se mi líbí, můžete navštívit alatraunites.com, kde si můžete vybrat svůj rodný jazyk a rovněž se zapojit do různých projektů. A jsou to projekty širokospektrální, to znamená, máme tady od fyziky až matematiky, ale máme tady prostě i takovou historii, máme tady cokoliv, medicína, je to nesmírně zajímavé to všechno propojovat. No a v případě, že byste chtěli vidět jako naše předchozí díly, tak je najdete na Alatra Ústí nad Labem. A to je asi tak za mě všechno. Jestli ještě chceš teda něco dodat, Táňo? Já bych sem jenom chtěla vás jako nalákat. Já jsem trošku předbíhala s Artem. Já bych moc ráda udělala jako rozhovor o Štětinové škole, takže pokud bude jako souhlasit, tak doufám, že se můžete těšit, já se moc těším na rozhovor o Štětinové škole. Takže takové věci jsou tady kdykoliv 24 hodin denně. Super. Super. Tak jo, tak jestli to je všechno, takže děkujeme divákům, že to s náma vydrželi, že to pravděpodobně, když vydrželi až do konce, tak to bylo i zajímavý a těšíme se na příští shledanou. Dobrý večer. No. Na shledanou. Ahoj. Ahoj.